Dobrý den, vítejte v Xarvio Digital Farming Solutions a seznamte se se systémem Xarvio Field Manager, řešením pro optimalizaci rostlinné výroby. Field Manager vás podporuje po celou sezónu, a to od setí, přes ochranu rostlin a výživu rostlin až po sklizeň. Xarvio Field Manager je produkt sloužící pro digitalizaci a optimalizaci rostlinné výroby. V každém důležitém kroku sezóny vás Field Manager podporuje různými funkcemi a pomůže vám dělat ta nejlepší rozhodnutí. Součástí programu jsou například funkce pro precizní zemědělství, tedy využití satelitních dat, mapy vegetace, výnosového potenciálu a z nich tvorba variabilních aplikačních map pro setí, ochranu i výživu rostlin. Ve Field Manager můžete zadávat i dále sdílet všechny aktivity jako postřiky, aplikace hnojiv i jiné úkoly a poznámky. Veškerou dokumentaci máte možnost stáhnout kdykoliv jako report ve formátu PDF. Po sklizni můžete mapy výnosů importovat ze svého terminálu přímo do aplikace Field Manager a dále je analyzovat a porovnávat. Field Manager můžete používat na vašem počítači, notebooku, tabletu i chytrém telefonu. K dispozici je totiž i mobilní verze, a to pro iPhone, iPad a Android zařízení. Vždy, když potřebujete, tak máte všechna data a doporučení snadno po ruce. Vytvoření účtu je velmi jednoduché. Vaše pole můžete přidat importem ze souboru Shapefiles, například z Elpis, či ze systému My John Deere. Pole můžete také zakreslit do mapy, anebo pole vybrat z mapy. Pole jsou na mapě automaticky rozpoznána, stačí je kliknutím vybrat. Pole můžete také snadno přejmenovat. Hranice polí lze také jednoduše upravit. Přidání plodin jde také snadno. Informace, které zde zadáte, jsou velmi důležité, protože jsou použity pro agronomické modely a výpočty, které Field Manager poskytuje. Zjistěte také, co Field Manager může nabídnout. Jsou to předpovědi fáze růstu rostlin, doporučení pro aplikaci hnojiv a postřiků a předpovědi rizik chorob nebo škůdců. Dále jsou to mapy vegetace a historické mapy výnosového potenciálu a z nich tvořené variabilní aplikační mapy. Jednoduše sledujte barevně zvýrazněné body a zjistěte více. Vyzkoušejte a uvidíte. V roce 2021 můžete využít hned několik nových funkcí. Jednou z významných novinek je možnost vytvářet specifické mapy setí, a to i s variabilním výsevkem. Navíc můžete tyto variabilní mapy upravovat. Kombinovat například zóny do jedné nebo si vytvořit zóny vlastní. Nakonec můžete mapu setí snadno importovat do terminálu. Další velkou novinkou je možnost zadání nových plodin jako brambory, žito, slunečnice, kukuřice, hrách a další. Specifické funkce jako předpovědi rizik, předpovědi fáze růstu a doporučení jsou dostupné pro zvýrazněné plodiny, a to ozimou pšenici, řepku a ozimý ječmen. Pro rok 2021 jsme také připravili zjednodušené cenové balíčky. Balíčky jsou celkem 3. Balíček Basic obsahuje mnoho základních funkcí a je zcela zdarma. Balíčky Pro a Premium obsahují pokročilé funkce jako například aktuální mapy vegetace a výnosového potenciálu, variabilní aplikační mapy, optimalizované načasování a upozornění. Tyto balíčky jsou spoplatněné. Jednou z dalších novinek je také možnost propojení naší další aplikace Xarvio Scouting přímo v aplikaci Field Manager. Propojením aplikace Scouting do Field Manager máte možnost mít všechny vaše snímky z polí uložené a zdokumentované pro další analýzu.
Je také možné další průzkumy dopředu plánovat a přiřazovat jako úkoly vašim spolupracovníkům. Aplikace Xarvio Scouting je chytrá mobilní aplikace se 6 funkcemi v jedné. Aplikace Scouting umožní rozpoznat problémy na více než 40 plodinách a pomáhá vám tak snadno rozpoznat stresové faktory a rizika na poli. Stačí pořídit fotografii a téměř okamžitě získáte výsledek. Pomáhá například identifikovat ze snímku druhy plevelů, rozpoznat a spočítat škůdce řepky ze žluté misky a také umožní identifikovat choroby. K těm také může doporučit potřebné produkty. Aplikace je zcela zdarma a dostupná pro systémy iOS a Android. Věříme, že vám aplikace Xarvio Field Manager i aplikace Scouting budou skutečnými pomocníky. Pokud máte další otázky nebo potřebujete pomoc, kontaktujte nás. Náš tým zákaznické podpory se těší na vaše dotazy.